Dům. Nedaleko za rohem jen kousíček, dům dnes staví králíček. Nepotřebuješ pomoc? Ano, prosím. Tak kam s tím? Sem. Na můj dům. Pojď dál, Flope. Je útulný. Oh, to je Sula, Koko a Charlie. Oh, schovám se jim. Připraven? Jo. Ahoj, Pepe. Ahoj, Koko. Ahoj, Sulo. Ahoj, Charlie. Ty jsi dnes rozverný. Už se těším na kočárku. Kde je Bing? Bingu, kde pak jsi? Ba! Jsem tady, ve svém domě. Můžeme jít dál, Bingu? To je jako ta hra na zlého vlka. Tu já zbožňuju. Já ji taky znám. Malý Bingu, můžu jít dál? Ne, velký zlý vlku, nemůžeš dál. Tak to uděláme haf, uděláme bav a tvůj dům odfoukneme. To nesmíte, to je dům z cihel a je velmi, velmi pevný. Pojďme si všichni zahrát. To je výborný nápad, Sulo. Můžu být ten velký zlý vlk? Wow! Dobře, Sulo, budeš ve slaměném domku. Dobře. A já budu v tom dřevěném. A já jsem velký zlý vlk. Wow! Musíš být mnohem děsivější, Bingu. Wow! To asi stačí. Charlie si chce taky hrát. Co může být on? Charlie bude tamhle v cihlovém domě. Ano, už to mám. To je vlčí ocas. To ano. To ano, Bingu. Ukaž, pomůžu ti. Wow! Sulo, musíš si postavit slaměný domek. No jo. Sulo, nebyl by tohle dobrý domek? Ach ano, děkuju, Flope. Wow! Malá Sulo, pust mě dál. Ne, velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Udělám haf, udělám bav a pak ti dům odfouknu. Wow! Pomoc, jde po mně obrovský zlý vlk. Dostanu tě, Sulo. Pomozte mi. Rychle, malá Sulo, pojď do dřevěného domku. Pomoz mi, Koko, pomoz mi. Malá Koko, malá Sulo, pusťte mě dovnitř. Ne! Velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Udělám haf, udělám bav a dům vám odfouknu. Velký zlý vlk nás honí. Pomoc! Velký zlý vlk nás dostane. Tak a teďka my, Charlie, honem do cihlového domu. Wow! Rychle, malá Sulo. Dobře, malá Koko. Wow! Už si sem pro nás jde, je hrozně děsivý. Malý Charlie, malá Koko, pusťte mě dovnitř. Ne, nemůžeš, velký zlý vlku. Udělám haf, udělám bav a tvůj dům odfouknu. Bingu, tenhle je cihlový, vzpomínáš? Do tohohle domku vlk nemůže. Ale já chci dovnitř. Ne, velký zlý vlku, dovnitř nemůžeš. Ale já ho postavil. Bingu, je tu jen hra? Prosím, pusťte mě dovnitř. Ne, velký zlý vlku, pořád sem nemůžeš. Ale ten dům je můj. Bingu! Já už s vámi nechci hrát. Proč ne, Bingu? Já už dál nechci být ten velký zlý vlk, Flope. Chtěl bych teď být s ostatními uvnitř. Ale jenom jsme si hráli, Bingu. Teď do toho domu nemůže nikdo. Promiň, Sulo.
Promiň, Koko. Nechtěl jsem vám tu hru takhle pokazit. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Postavíme ten dům znovu. Dobře. Budeme hrát znovu. Tentokrát můžeš jít do toho domu ty. Myslím, že Charlie chce být velký zlý vlk. Jo, zní vážně jako vlk. Tak, teď si velký zlý vlk, Charlie. Vypadáš vážně jako vlk, Charlie. A teď zavrč, Charlie. Takhle. Wow. Pozor, vlk se blíží. Vlk se blíží. Pomoc! Utíkejte! Pomoc! Charlie už jde. Ahoj, hráli jsme na zlého vlka. Zbořil jsem domek ze slámy i domek ze dřeva. Jenomže jsem nemohl do domku z cihel, protože jsem byl veliký zlý vlk. Wow! Ale já ho postavil a nechtěl jsem být venku úplně sám. Tak jsem se rozlobil a zbořil jsem ho. Takže jsem všem pokazil celou hru. Pokud chcete hru změnit, zeptejte se. Možná, že velkým zlým vlkem bude pak chtít být někdo jiný. Stavění domu, to je Bingův svět. A vy nesmíte dovnitř. Drak. Nedaleko za rohem jen kousíček, draka chce dnes pouštět králíček. Už tam budeme, Flope. Pojď. Flope, koukni tamhle na toho. Ano, to je krásný drak. O, a teď si pustím svého draka. Dobře, ty podrž konec a já zatáhnu. Já to zvládnu. Nechce ven? Co kdybychom to zkusili spolu? Dobře. Já to podržím tady. Připraven? Jo. Dobře. Tahej. Táhnu a... Ahoj, hopity. Hopity vypadá trošilinku zamotaně. Tak a teď ještě tady. Tak, to je mnohem lepší. Dobře, můžu ho teď pustit? Ano, dnes vane krásný vánek. Skvělé počasí na pouštění draků. Hopity, vrn! Jejda. Vrn! No tak, hopity. Co kdybychom se podívali, jak to dělají oni? Hrozně rychle běhají. Hopity. Vrn! Hý! Ano, a už letí vzhůru, vzhůru, vzhůru. Koukni na něj, Bingu. Dělám to taky, Flope. Dobře, co kdybych ti toho draka podržel a ty zatáhneš za provázek Dokážu to sám. V běhání a pouštění jsem dobrý. Tak dobře. Hopity. Vrn! Jo, už letí. Viděl jsi to, Flope? Už skoro vyletěl nahoru. To ano, Bingu. Musíš jen utíkat dál a pak udělat vrn vzhůru. Na, delší provázek. Děkuju, Flope. Hopity. Vrn! To byl dobrý pokus, Bingu. Příště bych ti mohl pomoct držet ten provázek a ty bys mohl utíkat. Já to zvládnu, Flope. Bingu! Ahoj! To je Pando! Ahoj, Pando! Ahoj, Flope, ahoj, Bingu. Ahoj, Padžetko, ahoj, Pando. Svého draka. To je Hopity Vrn. Pustíme si ho. Je to skvělý drak, Bingu. Chceš ho pouštět zrovna teď? Ano, chci ho pouštět zrovna teď. Jo, no tak, jdeme ho pustit. Ano, možná bys ho mohl držet, Pando. Jupi! Ale já to chci udělat sám. Musíš utíkat? Jo! Hrozně moc rychle. Počkej, Bingu. Hopity. A pak toho draka pustíš. Vrn! No tak, Bingu, rozleď ho! No tak, draku. Do toho, Bingu! Počkej, Bingu. Počkej. Pando, pozor, za tebou! Hopity, vrn!
Honem, Bingu! Kde je můj drak? Bingu? Hopity! Ach ne, je celý rozbitý. Mrzí mě to, Bingu. Můj Hopity. A je, taková škoda. Hopity je celý pokroucený. Umíš ho spravit, Flope? No, to nevím, Bingu, ale zkusím to. No to je pořádný uzel. To už je lepší. Pořád je pokroucený. No. Já to nezvládnu. Není to snadné, když jsi na to sám. Můžu ti pomoct. Jo, a Hopity je jako nový. Nový Hopity. Poletí teď. Měl by letět, Bingu. Jenomže já nemůžu běžet a zároveň dělat vrn. No, možná to není třeba, Bingu. Hele. Mňau. Takže potřebujeme jednoho běžce. Ano, mě. Já jsem dobrý běžec. Ano. A někoho, kdo vyhodí draka do vzduchu. Já bych mohl dělat vrn. Ano, já bych mohl s Hopitem běžet a Pando by mohl dělat vrn. Tak jdeme, Pando. Jupi! Připraven? Dobře. Tak. Jdem. Hopity! Připraven na vrn, Pando? Vrn! Jo! Juchu! Hopity letí! Dokázali jsme to, Pando! Jo! Koukni, Flope! Dobrá práce, Bingu. Koukni na Hopityho! Jak letí! Jú, je vysoko. Ano. Ahoj! Snažil jsem se létat se svým bezva Hopity drakem úplně sám. Ale je moc těžké běžet a dělat vrn sám. A můj Hopity drak potom naboural do lavičky, bum! A rozbil se. A tak jsme ho společně opravili. Já jsem potom s Hopitym běžel a Pando dělal vrn. Fiu. A drak pak letěl. Opravdu vysoko. Jestli se vám nedaří pouštět draka, když jste sami, mohl by ho s vámi pouštět někdo další. Pouštění draka, to je Bingův svět. Já zbožňuju draky. Oběd. Nedaleko za rohem jen kousíček. Co má dnes k obědu králíček? Je to těstovinový dům. Teď ty, Flope. Teď je to těstovinová loď. Je to těstovinová Je loď. dobrá. Už to mám. To je rozvolněné moře. Udělali jste obrázek z našeho oběda. Hodně nám zbylo, Amo. Děkuju, Bingu. Co bude k obědu, Amo? Budeme mít jednoduché těstoviny. Jo, ty mám nejradši. Co jsou to jednouchoučké těstoviny? Jednoduchoučké těstoviny. Jsou to těstoviny s hráškem a s mrkví a jsou moc dobré. Lahůdka. Můžeme ti pomoct? Ano, jistě. Jo! Můžete být moji šéf kuchaři. Co je to šéf kuchař? Šéf kuchař je, když umíš skvěle vařit. Ano. Já umím skvěle vařit. No, šéf kuchaři, nejdřív mi ukažte ty špinavé a ulepené ruce. A je. Před vařením budou potřebovat umít. Dobře. Cák. Teď ty, Sulo. Tak co, jste připraveni? Já Čistí. Je čas na mrkev. mrkvičku mám nejradši. Sulo, můžeš nám tu mrkev umít. Jupi. A šéf kuchaři Bingu, ty ji můžeš odnést ke škrabce. Ano, dobře. Cáky. Tahle je křupavá, Flope.
Děkuju. A tahle je nejoranžovější. Haha. A ještě jedna. Nádhera. A co dál? Teď jdeme na hrášek. Amo, tohle není hrášek. Ještě je v luscích. Sulo, chceš ukázat Bingovi, jak se hrášek vyndává z lusku? Ano. Takhle, Bingu. Musíš ho zmáčknout a on udělá lup. A pak hop, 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 hop. Flope, koukni na ten hrášek. A tenhle chtěl utéct. Flope. Hop, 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 hop. Skvělá práce, šéf kuchaři. A co dál, Amo? No, je čas prostřít stůl. Tak pojď, Sulo. Jupi! Tohle je moje místo, šéf A kuchaři. můžu sem, šéf kuchařko Sulo? Ano, můžeš, šéf kuchaři Bingu. Tak pojď, Bingu, prostřeme stůl. Jdeme na to. Tohle patří sem. Tak. Amo, můžeme dojít pro květiny? Ano, můžete je natrhat na balkon. Jo, pojď, Bingu. Utrhneme ty oranžové. Nádhera. Hele, Máme lichořeřišnici. Ano. Tak jo, a oběd už je skoro hotový. Pojďte si umýt ruce, kuchaři. Znovu? Ano, Pojď, Bingu, umyjeme si ruce. Cák, cák. tak, tak, tak. Připravena? a na co jste připraveni? Na jednoduchoučké těstoviny. To vypadá dobře. A tady to je. Hele. Ale ne. Co se děje, Bingu? Nelíbí se mi to. A proč se ti to nelíbí? Je to celé pomíchané. Ale vždyť máš mrkev rád. I hrášek, i těstoviny. Jo, to jo, ale nemám je rád takhle smíchané. Aha, chápu. Žádný strach, Bingu. Je to tvůj oběd a měl by si na něm pochutnat tak, jak chceš. Tady máš, králíčku, Na co to je? rozdělovací lžíce. Děkujeme, Amo. Mrkev, můžu si tu mrkev, hrášek a těstoviny rozdělit. Můžu si je taky rozdělit, Amo? Ano. Další rozdělovací lžíce už se nese. Tady máš. Tak jo, začněte mrkví. Připraveni? Ano! Mrkev. Je to skvělá rozdělovací lžíce, Amo. Fajn. Mrkev. Moje mrkev už je rozdělena. A teď hrášek. Dobře. Hrášek. Můj hrášek už je rozdělený. A teď těstoviny. Těstoviny. Ty těstoviny už jsou rozdělené. Mně se to rozdělené nelíbí. Můžeš si to zase zamíchat, Sulo. No jo. To je pravda. Je to dobrota. Dobrá práce, králíčku Bingu, a dobrá práce, Sulo. Pomohli jsme a mě s obědem. Umyli jsme mrkev a vyloupali jsme hrášek. Myslel jsem si, že budu mít jednoduchoučké těstoviny rád. Ale neměl jsem, protože jsem měl hrášek, mrkev i těstoviny smíchané dohromady. A tak mi Ama přinesla velkou rozdělovací lžíci. A byla to dobrota. Sule chutnají jednoduchoučké těstoviny jedním způsobem a mě zase trochu jiným. Ale to nevadí. Můžete jíst tak, jak je máte rádi. Oběd. To je Bingův svět. Schovávaná. Nedaleko, za rohem jen kousíček, na schovku bude hrát si králíček. Tak, jste připraveni si hrát? Amo, můžeme si teď zahrát na schovávanou? Ano, můžu pikat jako první. Schovávaná!
Dobrá, dobrá. Ticho, prosím. Ano, Sulo? Musím jít čůrat. Ale jistě, pojďme. Ale ne. Ne. Než začneme, dojdeme si na záchod. Ale já nepotřebuji na záchod, amo. Víš to jistě? Ano. Vážně jistě? Dobře, v pořádku, Bingu. Tak pojď, Pando, vláček jede na záchod. Zastavte ten vlak, já musím na záchod sehnat. Čůrat! Určitě nepotřebuješ jít taky, Bingu. Tak dobře. Zkoušel jsem to, ale nešlo mi to. Ale je dobře, že jsi to zkusil. Hotová! Tak kdo je připravený hrát na schovávanou? Ano, já. Můžu pikat jako první, prosím. Já chci taky pikat. Koko si řekla první. Bude pikat a počítat do 10. A pak vás půjdu všechny najít. A pamatujte, ten, koho najdou až jako posledního, bude pikat příště. No dobře. 1, 2, 3, 4, Pando, já tu byl dřív. 6, Já taky. 7, 8, 9, 10. Jejda, teď vážně musím Ale jít čůrat. no tak, Ale no tak, Pando. Přerušíme hru. Někdo musí na záchod. Tutut. Vážně nepotřebuješ jít taky, Bingu? Ne, hrajeme na schovávanou a já chci příště pikat. Amo, podívej. Našla jsem slipy. Někdo tu ztratil slipy. Kam dáváme ztracené věci, aby je tam někdo zase mohl najít? Do koše se ztracenými věcmi. Nebojte se, ztracené slipy. Někdo si vás zase najde. Už jsem hotový, Amo. Můžeme zase hrát? Dobře, připravit. Pozor. Teď! 1, 2, Bingu, co kdyby si se schoval tady v koši se ztracenými věcmi? 5, 6. Zmiz, byl jsem tu první, Pando. Já jsem tu byl prvnější. No, myslel jsem, že se schováváte a ne, že si lezete po zádech. Pando, pojď se schovat sem ke mně. Dobře. Bingu, že potřebuješ na záchod. Dobrá, pojďme. Ne, nemůžu. Koko mě uvidí a já prohraji. Bingu, jestli potřebuješ jít, přerušíme hru. Opravdu to vydržíš? Ano, já chci pikat. 8, Tak dobře. 9, 10. Už jdu, já už jdu. Sula, mám tě. Tak, a teď si jdu pro tebe. Koko si jde pro tebe, Bingu. Aha. Slyšela jsi to? Bylo to od pohovky nebo od koše? Od koše. Pando, mám tě! Ne, říkal jsem košík. Už chybí jen jeden. Tak, kde pak je králíček? Aha, už na tebe jdu, Bingu. Mám tě! Ha, budu pikat! Výborně, Bingu, vydržel si to. A teď jdi. Ano, ty teď budeš pikat. Hrajeme znova. Bing musí nejdřív na záchod. Ajaj. No tak, Bing se počural na podlahu. nevadí, Bingu. O nic nejde. Můžu se podívat? Promiň, amo. Snažil jsem se to vydržet. Snažil ses to vydržet, ale nepovedlo se ti to. To je v pořádku, Bingu. Zvedněte ruce, kdo z vás se někdy počůral. Já! Když jsem byla menší. Tak. A Bingu, co uděláš příště, až se ti zase bude uprostřed hry chtít na záchod? Řeknu si. Tak. Přestaneme hrát a pojedeme na záchod.
Přesně tak. A teď, kde bychom ti našli suché oblečení? Já vím, podívám se do koše se ztracenými věcmi. Bingu, podívej. Slipy. Díky, Sulo. Slipy. Výborně, suché slipy. Slipy. Do toho, Pando. Slipy. Já pikám. Přesně tak. Ahoj! Schovával jsem se a tak jsem nešel na záchod s ostatními. Koko mě našla až jako posledního, takže jsem měl pikat. Ale pak jsem se počůral do kalhot. To nebylo moc hezké. Ale Ama to všechno zase uklidila a Sula mi našla suché slipy. Měli byste se vyčůrat dřív, než začnete hrát. Nebo přerušte hru a jděte. Dojít si včas na záchod. To je Bingův svět. Čur, čur! Nanuk. Nedaleko za rohem jen kousíček, horkem trpí Flop a Králíček. Maliny. Na, ochutnej, Bingu. Děkuji, Flope. To je dobrůdka. Chci ho mít plný, až úplně po okraj. Můžeš ho naplnit hned, Flope? Nemůžu, Bingu, chvíli to potrvá. To je Jilly. Můžu dostat Nanuka, Flope? Prosím. Jistě, dneska je pravý Nanukový den. Jdeme. Ahoj, Jilly. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahoj, moc rádi tě dnes vidíme. Ahoj, Popsy. Tak, čím by ses chtěl ochladit v tenhle horký den? Pomerančový. Ten mám rád. Lahůdka? Jaký je ten zelený? To je svěží citron s limetkou. A tenhle je z lahodného rybízu. Dal bych si lahodný pomerančový nanuk, prosím. Dobrá volba. 2 pomerančové nanuky. Tady to je. Nezapomeňte, lízejte rychle, než se vám roztečou. Tak jo. Děkuji, Jilly. Dobrou chuť. Tak zase někdy. To ano. Tak ahoj. Ahojky, Popsy. Dobrý den. Co si dnes dáte? Pořád není plný, Flope. Ne, zatím ne. Co kdybychom si sedli do stínu a snědli při tom čekání ty nanuky? Dobře. Lízej rychle, než se rozteče. Správně. Co to bylo? Ta voda vystříkla, Flope. Slyšel jsem to. Podíváme se. To je žabka. Ahoj, žabko. Žabko? Asi je jí horko jako nám. Ano, a chce se taky koupat ve vodě. Flope, nelíbí se jí tam. Ona chce jít ven. No tak, žabko, skoč. Budeme jí muset pomoct. Neboj se, žabko, pomůžeme ti. Můžu ji nabrat? Dobrý nápad, tak položíme ty nanuky. No tak pojď, žabko. Hlavně opatrně, ať té žabce neublížíš. Dobře, pojď, žabko. Ona plave pryč. Tady, Bingu, zkus to znovu. Pomalu, pomalu. Uplavala pryč. Možná, že se bojí, Bingu. Když budeš ten kýbl držet naprosto nehybně, možná, že k tobě připlave. Naprosto nehybně. Aha. Tudy, žabko. Tak. To je ono. Flope, už je v tom kyblíku. Dobrá práce, Bingu. Ukaž, pomůžu ti. Pomalu, pomalu. Tak, necháme ji ve stínu.
Opatrně. Tak jdi, žabko. To je ono. Ahoj, žabko. Zvládl jsem to. Pomohl jsem žabce. Dobrá práce, králíčku. Teď ty nanuky, Flope. Mňam, mňam, mňam. Můj nanuk. Ojeje. Co se stalo, Flope? Nic tu nezbylo. No, roztekly se nám. Nanuky se musí sníst rychle. Zatímco jsme pomáhali žabce, nanuky se roztekly. Ale já toho nanuka chtěl. Já vím, já ho taky chtěl. A můžeme si koupit další? No, to nepůjde, Bingu. Jilly je pryč. Podíváme se, co máme uvnitř. Dobře. Co takhle tyhle šťavnaté maliny? Maliny mám moc rád, ale nejsou ledové, Flope. No, led tady máme, Bingu. A maliny? Flope, a mohli bychom je smíchat? Skvělý nápad. Brenda! Mixer Brenda. Nejlepší mixer na jídlo. Nejlepší mixer Brenda! Dobrá. Maliny? Jo. Mňam, Dobrá mňam, mňam. práce. Teď let, Flope. Jo. Jedeme na maximum. Potřebujeme pomalou rychlost. Dobře. Tak. Teď. Ledové maliny. Mňam, mňam, mňam. Vypadá to ledově a ovocně. Malinová kaše. Mňam, mňam, mňam. To je dobré jméno. Jedna malinová kaše pro tebe a jedna pro mě. Mňam. A mohl bych si ji vypít v tom bazénku, Flope? Dobrý nápad, Bingu. Ahoj. S Flopem jsme měli nanuky. Jenže do bazénku skočila žába. Cák. A nemohla ven. Tak jsem jí pomohl ven z kyblíku. A pak jsem jí dal do stínu. Jenže mezitím se nám naše nanuky roztekly na sluníčku. Takže jsme se s Flopem rozhodli dát do mixéru maliny a led. A vznikla nám skvělá malinová kaše. Až budete mít nanuka, musíte ho lízat rychle, než se celý rozteče. Zmrzlinové nanuky, to je Bingův svět. Mňam, mňam, mňam. Loučení. Nedaleko za rohem jen kousíček. Se Sulou bude si hrát králíček. A to bude Ama. Přišla si pro tebe, Sulo. Nechci, abys šla domů. Já nechci jít domů, Bingu. Schováme se. Ano. Ahoj, Amo. Ahojky. Je Sula připravená jít domů? Víš... Co jsi udělal s těmi opičáky? No, byli tady. Sulina třpitivá bota. Oni tu někde musí být. A mám tě. Dívá se do skřínky. To je ale škoda, že tu nejsou. Uvařila jsem Suliny oblíbené mega dlouhé špagety se sýrem. Ale teď ji asi budu muset sníst sama. Já miluju mega dlouhé špagety se sýrem. Sula. Sulo, pojď ke mně. Bingu, ty drzí králíčku. Dobrá, zvedněte ruku, jestli jste se dneska dobře bavili. A teď je nechte nahoře a zamávejte si na rozloučenou. Ahoj. Ahoj. Já se nechci loučit. Já se taky nechci loučit. Dobrá, a co ještě chvilku? Ano! Než to tady uklidíme. No, dobře. Budu počítat pospátku a přitom budeme uklízet. A až se dostanu k 0, bude čas, aby šla Sula domů. Připraveni? 10 a Piccadilly. 9,
a Pikadily. Tady. Dobře. 8 a Pikadily. Flope! Ano. 7 a Pikadily. Tak a je to. Moje bota. Kde je ta druhá? 6 a Pikadily. Mami! 5 a Pikadily. Nemůžu jít domů bez svých třpitivých bot. To je 4 a Pikadily. Tak je schováme. Ano! A pak už se nikdy nebudeme muset loučit. Ano, nikdy žádné ahoj. 3 a Pikadily, pořád počítám. 2 a Pikadily. 1 a Pikadily. A 0. Kam jste schovali Suliny boty? Nejsou ve skřínce? Ne. Kdybych byla Sulina bota, byla bych v koši na špinavé prádlo. Sulo. Aha. A teď, kde je ta druhá? Bingu, neschoval si Sulinu třpitivou botu do záchodu, že ne? No tak, zvedni se. Pro pána. Bingu! Králíčku Bingu, znáš pravidla. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Fuj. Tak, a teď tu ubohou botu opláchneme. Ale já jsem nechtěl, aby šla Sula domů. Tak jsem tam schoval její botu. Teď je celá mokrá, Bingu. No tak, Sulo, najdeme ti něco, v čem půjdeš domů. Kvůli Bingovi mám mokrou botu. Sulo, to přeci uschne. Bingu, jak to, že má Sula mokrou botu? Schoval jsem jí do záchodu. Nechtěl jsem jí namočit. Ty jsi ji schoval do záchodu? Nechtěl jsem se se Sulou rozloučit. No, a teď je to hezky smutné loučení. Smutné loučení. Bingu, myslíš, že bys to dokázal změnit na radostné loučení? Sulo, promiň, že jsem ti namočil botu. Můžeš si vzít mou žlutou holínku. Žluté holínky se nenamočí. Aha. To je od tebe moc hezké, Bingu. Sulo, nechceš si ji zkusit? No dobře. Takhle půjdu domů. To je legrační. A svoji botu můžeš nosit hned, jak uschne. A až k nám zase přijdeš, vezmeš si zpátky svou holínku. Můžu si přijít hrát už zítra? Samozřejmě, že můžeš zítra přijít. Hurá! Dobrá. Ahoj, Bingu. Nashledanou, Flope. Nashledanou, Amo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Sulo. Ahoj, Bingu. Ahoj. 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 Sula si k nám přišla hrát a my se nechtěli rozloučit, tak jsme schovali její třpitivé boty. Já jsem jednu schoval do záchodu. Byla pak celá mokrá. Sula pak říkala, že to není hezké rozloučení, ale smutné. Tak jsem dal Sule svoji krásnou žlutou holínku. A pak jsme se loučili. Ahoj! Ahoj. Pokud to není čurání, papír nebo hovínko, nesmí to pod záchodové prkínko. Loučení, to je Bingův svět. Ahoj! Zmrzlina. Nedaleko za rohem jen kousíček, na cestě do parku je dnes králíček. Ahoj, Arlo! Arlovi je horko, našel si chladné místo ve stínu. Je ti tam dole dobře? Flope, to je Jelly. Můžeme si dát zmrzlinu? Prosím. Proč ne? Kde pak asi je? Tamhle je.
Tak pojďme. Ahoj, Popsi. Honem, Flope, tak pojď. Ach ne, červený králíček. Zelený králíček se brzy vrátí. No tak, zelený králíčku, musíme přejít. Chceme zmrzlinu. Jakou si dáš příchuť, Bingu? Dobroučkou mrkvovou. A jakou si dáš ty, Flope? Nejspíš si dneska dám ovocný špís. Ano. Na velké špejly s čokoládovou polevou. Mňami. To ano. Tak pojď. Tak. Jdem. Kde pak je? Zaposloucháme se. Neslyším ji. Tamhle je. Je tamhle. Rychle. Dobře. Honem. Dáme si zmrzlinu. Tamhle je. Ach ne. Hele. Promiňte, ale natíráme most. Takže to musíte obejít. Ale my chceme zmrzlinu. Jill je přímo tamhle a jede pryč. Aha, chápu. No tak pojďte, pustím vás tudy. Děkuju. Nemáš zač. Děkujeme. Jede někam pryč. Neboj se, Bingu, o nic nejde. Doženeme ji. Dobře, pospěš, Flope. Hodně štěstí. Díky. Jilly, počkej na mě. Tady to je. Tak dobrou chuť. Děkuju. Jilly. No. Co je to tu za povyk, Popsi? Aha, už vím. Naši poslední zákazníci. Ahojky, Bingu. Ahoj, Jilly. Ahoj, Jilly. Ahoj, Flope. Tak jste mě stihli. Ahoj, Popsi. Běželi jsme za tebou. Do parku a přes tam ten most. Běželi jsme rychle. Tak to vám je určitě horko. Jste na správném místě na příjemné ochlazení. Co si dáte? Můžu dostat mrkvovou zmrzlinu s čokoládovou polevou, prosím? Ale jistě. Ale nejdřív mi pověz něco moc důležitého. Chtěl by si ji do kelímku? Nebo do kornoutu? Kornout, s ušima. Dobře. A čokoláda? Tady to je. Mrkvová zmrzlina s čokoládovou polevou. V kornoutu s ušima. Děkuju. Mňam. Tak, a co ty, Flope? Dal bych si ovocný špís, Jilly, prosím. S čokoládovou polevou, Flope. Ano. Dobře. Jeden ovocný špís s čokoládovou polevou už se nese. Tady to je. Nádhera. Děkuju, Jilly. Nemáš zač. Dobrá, Popsi, už máme hotovo. Uvidíme se. To ano. Díky, Jilly. Ahojky. Ahoj, Bingu. Ahoj, Flope. Ahojky, Popsi. Moje zmrzlina. Ne. Můžeš mi ji dát zpátky, Flope? No, to nemůžu. Je celá špinavá a na zemi. Hele, mrzí mě to. Jilly už je pryč. A já jsem tu zmrzlinu vážně moc chtěl. Byla tak dobrá. A teď je špinavá. Tak pojď. Mohl bys mi to podržet, Bingu? Začíná to kapat, Flope. Tak to bys to měl olíznout. Nemám svoji zmrzlinku. Jilly je pryč a já nemám vůbec nic. No, pořád máš svůj kornout a zdá se, že máš i ovocný špís. Ten je tvůj, Flope. Chceš si ho dát se mnou na půl? Co máš nejradši? Mám celkem rád ten banán. Dobře,
tady kousek banánu. Jo, banán. A co kousek melounu? Je to dobré? Mňam. Děkuju, Flope. Mám rád i tenhle ananas. Tak jo, tady máš. Teď máš pěkný ovocný kornout. Mňam. Mňam. Viděl jsem Jilly a tak jsme běželi a přiběhli jsme tam právě včas. Jenže pak mi zmrzlina upadla na zem a celá se ušpinila a já byl smutný. Neměl jsem svou zmrzlinu, ale Flop mi místo ní udělal ovocný kornout a byl dobrý. Upuštění zmrzliny. To je Bingův svět. Mám rád ovocné kornouty. Představení. Nedaleko za rohem jen kousíček. Dnes si hraje s kamarády králíček. Pojďte! Už jdu. Kopni na mě, Flope. Ano. Je to pódium. Jo. Mohli bychom udělat představení. Ano. Můžeme Uděláme zpívat představení. a dělat akrobaci a... Co je to akrobacie? To jsou kotrmelce a tak. Tak to já umím. A já umím tohle. Zaspívej radši písničku. Dobře. Ano, zpívání ti jde skvěle, Taky umím Pando. zpívat. Kloužeme se po duze. Ano, a já udělám balet. Ano. Budeme potřebovat diváky. My můžeme být vaši diváci, Koko. Ale jste jen 4. To nestačí. A je. Už to mám. Posaďte se a dívejte se, duhové víly. Ty si sedni sem a ty zase sem. Jste naši diváci. Sednu si vedle tebe, Flope. Jsem nejstarší, takže jsem na řadě první. Tak já. Protože jsem druhá nejstarší. Já nechci být poslední. Bingu, věděl jsi, že poslední části představení se říká finále? Aha. Přesně tak. A finále je moc důležité. Jak vzrušující. Ty děláš finále. Dělám finále. Jo. Pojďme dozadu. Dobře. Už jdu. Tomuhle se říká zákulisí. A tamhle Zákulisí. je hlediště. Rychle, Bingu, začínáme. Dámy a pánové, vítejte na našem představení. První vystoupím já, Koko. Potřebuju hudbu. Já mám hudbu v telefonu. Tancování ti jde skvěle. Tamhle je Jilly a Popsy. Ahojky, Bingu. Jilly, já jsem tady. Bingu, Koko tancuje. No jo, tak promiň. Děkuju. Šlo jí to skvěle. A teď je na řadě Pando. Jo. Spinkej, děťátko, zavři očka na krátko. Andělci ti budou hrát, tí maminka ti Jsi na řadě ty, Sulo. Ano. A potom já. Dengo, gala, ding, ding, ding. A teď Sula, která vám... Já budu dělat Jakže to je? Akrobaci. No jasně. Akrobaci. Páni. Skvělé. Výborně, Sulo. Skvělé. A teď velké finále. Bing a jeho písnička Kloužeme se po duze. Tak pojď, Bingu. Jdeme na to. Do toho, Bingu. Do toho, Bingu. No tak, Bingu. Bingu.
Myslím, že se trochu stydí, Sulo. Trošičku. Doufám, že se vrátí. Jsi v pořádku, Bingu? Ne. Všichni se na mě dívají, Flope. No ano, protože se na tvou písničku těšíme. Bingu, my čekáme. Děláš finále. No, nemusíš zpívat, Bingu. Já bych chtěl zpívat, ale opravdu to nechci dělat jenom já sám. A co kdybych tam šel s tebou? Dobře. Jo? Pojďte. Tak tady je. Do toho, Bingu. Připraven, Bingu? No, Bingu. Violet je skvělá zpěvačka. Může ti pomoct. Děkuju. Tak jo. Krásná fialová a modrá. Už jdu, Bingu. Jo. Já taky. Haha. Krásná fialová a modrá, jasná zelená a zářivá žlutá, tak jdou barvy po sobě, když kloužeme se po duze. Sítě oranžovou, červenou, máme nad hlavou, tak jdou barvy po sobě, když kloužeme se po duze. Moje písnička se všem líbila, Flope. To ano. Dobrá práce, králíčku. Dobrá práce, děti. Znovu. Dobrá práce, Bingu. Udělali jsme představení v altánku. Všichni tam tleskali. A já jsem dělal finále. To je poslední část představení. Moc jsem se těšil. Jenomže pak se na mě všichni dívali. A já se začal stydět. Ale pak jsem se přestal stydět, protože mi pomohli moji kamarádi. Zaspívali jsme duhovou písničku a všem se nám moc líbila. Zpívání, to je Bingův svět. No tak, Charlie. Nedaleko za rohem jen kousíček, na Charlieho dnes čeká králíček. Charlie! Je tu Charlie! Oh, Flope, je tu Charlie! Vážně? Máš tu spoustu připravených her, Bingu. Ano, tuhle a moje auta. Ahoj. Ahoj, Flope, tady je. No tak zatím, ahojky. Ahoj, Charlie. Tak pojď, Charlie, budeme si hrát s autíčky. Nevyndáme nejdřív Charlieho z kočárku, Bingu? Dobře. Hele, Charlie, budeme si hrát s autíčky. A taky s mou zvířecí skládačkou. A potom si přečtem pohádku o hobitym a osamělém salátu. Tady máš, Charlie. Vrn. Vrn. Charlie, to není auto, hlupáčku. Jejda. Jejda. No tak pojď, Charlie. Tohle to sem nepatří, co? Tak pojď, Charlie, jdeme si hrát s auty. Vrn. Charlie. Zdá se, že si chce hrát s něčím jiným, Bingu. Jo. Pojď, Charlie, složíme tu zvířecí skládačku. Tahle sem. Já složil tu těžší část. A ty teď musíš dát zvířátka do těch děr. Hele, to je kravička. Bů, bů. Patří sem. Vidíš? Teď ty, Charlie. Charlie! Charlie si hraje, Bingu. Musíš je dát do těch děr. Koukni, ovce. Bé. Ta patří sem. Ukážu ti to.
Charlie, takhle se to nedělá. Vždyť o nic nejde, Bingu. Dojdu pro ní. Přečteme si pohádku. Kam se poděla? Tady si. Hobity vrn a osamělý salát. Ne, opatrně, neříkej to, Bingu. Charlie. Jenom poslouchej. Já ti teď povím pohádku. Koukni, Hobity je teď v houpací síti. Ne, Charlie. Hobity vrn je v houpací síti a tvrdě spinká. A pak uslyší brekot. Hele, Charlie, to je Hobity. Tady. Slyšel tam plakat salát. Byl moc osamělý. Charlie, ještě jsme si nedočetli osamělý salát. Mám ji. Tady. No tak, Charlie, tudy. No, pozor, Bingu. Charlie je na tebe trochu moc těžký. Myslím, že se mu to nelíbí. Ale Flope, Charlie si nechce hrát. Všechno jsem mu připravil. Ano, to ano. Ale vždyť on si s ničím z toho nechce hrát. Charlie je ještě miminko, Bingu. Ale já pro něj vytáhnul ty úplně nejlepší hry. Já vím. Určitě přijdeme na něco, co by rád dělal, Bingu. Podíváme se. Hop. Co pak to děláš, Flope? Předstírám, že jsem Charlie. Proč? Abych takhle zjistil, s čím si chce hrát on. Dobře. Já jsem taky miminko. Charlie. Kam to jde? Tak jdeme za ním. Tak jo. Já jsem miminko. Jsme miminka, Flope. Miminko. Charlie. Kam to jdeš, Charlie? On chce ten hrnec. Máš pravdu, Bingu. Hop. Tady máš, Charlie. Hele, Charlie, můžeš na něj hrát tímhle. Ano. Líbí se mu to. To ano. Jdeme na to, Charlie. Dobrá práce, králíčku Bingu. A dobrá práce, Charlie. Přidej se, Flope. Charlie. Připravil jsem si svoje nejlepší hračky, protože si k nám přišel hrát Charlie. Vyndal jsem skládanku, autíčka a i knížku o Hobitym a osamělém salátu. Jenomže Charlie si s těmi hračkami vůbec nechtěl hrát. A pak jsme s Flopem předstírali, že jsme miminka. Charlie. Sledovali jsme Charlieho a zjistili jsme tak, s čím by si chtěl hrát. S hlasitými hrnci. A víte co? Byla to prýma hra. Hraní s Charliem, to je Bingův svět. No tak, Charlie. Skateboard. Nedaleko za rohem jen kousíček, chce jet rychle králíček. Pojď, Flope, poběžíme moc rychle. Moc rychle, to ano. Ahoj, Flope. Ahoj, Padžetko. Pando! Páni Pando, ty máš skateboard. Mohl bych se svést? Dobře, nejdřív ti ukážu, jak se to dělá. Sleduj. Juhu! Ahoj, Padžetko. Flope,
Pando říkal, že se můžu svést. Já pojedu hrozně rychle. Hrozně rychle? Ano. No tak se podíváme, jak to dělá Pando. Já vím, jak na to. Uděláš? Dobře. Nejdřív bys měl jet pomaleji. Jízda na skateboardu může být ošemetná. Už jedu! Teď já. Dělá se to takhle. Jejda, upadl si, Pando. Co kdybys Bingovi nejdřív ukázal, jak na to? Dokážu to. Dobře, nastoupíš si? Pak uděláš tohle. Ohnout. A pak tohle. Ruce. A pak odraz. Tak už to můžu zkusit, Pando. Jo, tady. A potřebuješ tohle. Tady. Aha. Připraven? Jo. Aha. To je ono. Jsi připraven, Bingu? Jo. Opatrně. Jo. Do toho. Flope. Tady. Nejde mi tam nastoupit, Flope. Třeba by pomohl Pando. Dej si nohy takhle, Bingu. Dobře. Jsem Celé tady. se to vyklá. Hezky pomalu. To je ono, Tak Bingu. jo, jdu na to. Musíš se odrazit, Bingu. Použij zadní nohu. Jemně, Bingu. Odrazit! Odrazit. Aha, to je ono. Viděl jsi to, Flope? Rozjel jsem se. Jo, viděl. No tak, Bingu, teď můžeš jet rychleji. Hop. Ohnout. Ruce. Odrazit. Bezva. Naskočit. Jo. Ohnout. Ruce. Odrazit. Pando. Bingu! Pando. Hop. Co kdybys to zkusil znovu na rovince? Radši Jo. pojedu tudy dolů. No, dobře. Odrazit. Wow. Jo, já jedu. Hele, Flope. Moc rychle, moc rychle. Bingu. Jsi v pořádku, Bingu? Jel jsem moc rychle. To nic. V pořádku, Bingu, o nic nejde. Nelíbilo se mi to. Chudáčku Bingu. Máš v pořádku kolena? Jo, I ruce? jo, trochu mě bolí. Jelo to moc rychle, Flope. Jo, jelo to rychle. Pohotovost! Pohotovost. Pando. Honem, Bingu, nastup do sanitky. Sanitka nepojede moc rychle. Jen trochu rychle. Pando. Dobře, ne moc rychle. Co myslíš, Bingu? Dobře. Tak dobře. Tak jdeme na to. To je ono. Šikulka, Pando. No. Už tam budeme. Výborně. Chceš si to zkusit znovu? Ne, spadl bych. Na začátku ale padá každý, Bingu. To ano. Já taky padal a pěkně jsem si natlouk. Třeba tady a tady. Jo a tady a tady. Pando. Tak chceš to zkusit, Bingu? Tady na rovince ti to nepojede tak rychle. Dobře. Hop. Ohnout. A ruce? Odrazit! Hele, Flope, jde mi to. Ne, dobrá práce, králíčku Bingu. Yeah!
A teď jsem na řadě já. Zkusil jsem jet na pandově skateboardu. Je to těžké, protože se musíte držet jenom nohama. Uděláte hop, ohnout, ruce, odrazit a pak jsem jel moc rychle a spadl jsem. A to se mi nelíbilo. Ježdění je zábava, ale musel jsem se moc snažit. Pak jsem spadnul a pak jsem se zase snažil. Je skateboard. To je Bingův svět. Ují.